A i tak najdete inspiraci v zubní pastě. Příště si to nechte pro sebe. Vám to funguje? V manželství jo, když nic moc neříkám. Ačkoliv, nevím, Miranda s tím poslední dobou zápolí. Když se na ní pořádně podíváte, vypadá jako OCD. Bailiova? Jo, měla ten incident s dírou v rukavici. Byl jsem pryč, nevěděl jsem, nakolik jí to vykolejilo. Myslíte, že je to OCD? Já nevím. Chtěl jsem jí nechat, aby to zvládla, ale neudělá to. Tuhle na sále nechala pacienta v narkóze o hodinu déle. Bene. Ona to přešla. Nejsem si jistý. Ano, nemám se do toho plést, ale když vidím chirurga provádět zbytečný zákrok, já jsem v radě nemocnice. Nemůžu poslouchat prohřešky lékaře a neohlásit to. Když to půjdete říct Grejové, vy bude to lepší. Nemám čas starat se teď o to, co cítí. Omluvte se, je nám hrozně, už se to nestane. Bude naštvaná, ale srovná se s tím. Tak jí to řekne Edwardsová, slouží s ní. Ještě lepší. I kdybyste někdy chtěla trošku uvolnění, víte, upustit páru, jsem vám k dispozici. Vy mi nabízíte, že mi posloužíte? Promiňte, bylo to nevhodné, to je, no, to kvůli práci. To je ještě horší. Vy máte tvrdit, že mě milujete. Jste pro mě atraktivní, bez diskuze. Tedy, nebyl bych tak opovážlivý, kdybych nepřed... Přestaňte mluvit. Ahoj, ty zbyli z té hraně.